Dobrý den, vítám vás tady v nové výpravní budově autobusového nádraží Zvonařka, kterou jsme s ateliérem Chybík Krištof navrhovali a hlídali vlastně až do téhle podoby do fáze realizace. A začal bych na začátku toho celého projektu, kdy ten začátek pro nás byl vlastně velkou výzvou a dost netradiční, a to zejména z toho důvodu, že jsme sami oslovili investora, provozovatele tady toho nádraží s tím, jestli by se s tím něco nedalo dělat. Protože asi si každý pamatuje, jak to vypadalo v minulosti tady to nádraží. A byla to velká ostuda, možná největší ostuda Brna. A ze zlou jsme se potázali na začátku, ale nicméně nevzdali jsme to a postupně přes nějakou pomoc s výběrem dotačního programu a tak dál jsme se dopracovali až k nějakým penězům, který bylo možné na rekonstrukci využít, a dostali jsme se i k nějakým prvním skicám a návrhům. A já teďka stojím v nové výpravní budově, která je vlastně naproti Vaňkovce. Za mnou jsou nástupiště, přede mnou je ulice Opuštěná. A na ulici Opuštěná došlo k nejvýraznější změně, kde vlastně v minulosti zde byly orientovaný záda stánků, ve kterých byly třeba ve dvou třetinách Vietnamci, v jedné třetině nikdo. A celý to nádraží se díky tomu vlastně otáčelo k městu a k té ulici zády. A to je za nás asi největší změna, co se podařila upravit a prosadit. To je to, že ty stánky šly dolů a místo nich vznikla tady tahle výpravní budova, ve které stojíme, která tu pozici nemá zvolenou náhodně, ale reaguje na novou situaci z hlediska proudu lidí, kteří sem budou chodit z nové tramvajové zastávky na ulici Plotní, která se teďka právě rekonstruuje a je před dokončením. Takže v minulosti vlastně proudil hlavní tok lidí z Vaňkovky. Teď bude, předpoklad je takový, že to bude vyrovnaný s obou dvou stran. Vlastně 50% z tramvaje, 50% přes Vaňkovku. Proto ta budova je umístěná takhle uprostřed. Tady ta budova vlastně má nahradit původní výpravní budovu, takže má komplet služby, včetně prodeje jízdenek, úschovny zavazadel, nějaké drobné komerce, WC. Tak ten tvar vypadá jako taková vlna s obou stran a ten tvar té vlny tak vlastně kopíruje proud těch lidí, kteří jdou jak z Vaňkovky, tak z tramvaje, tak aby vlastně nezavazela, aby to tady v těch místech nebyl dům, nebyla stěna, ale byl to vlastně plynulý přechod veřejného prostoru do budovy. A za mnou si můžete všimnout ještě květin, které jsou jedním z nejvýraznějších prvků nového návrhu a vůbec toho interiéru výpravní budovy. A květiny jsme zvolili proto, že vlastně jsme si představili, když člověk cestuje, tak většinou sedne někde v centru na taxík nebo jde po ulici, sedne do autobusu, vystoupí z autobusu na nádraží, zase sedne na taxík nebo na auto, a je to vlastně celý hrozně umělý prostředí. A jako kontrast k tomu umělému prostředí, tak jsme vybrali právě tady ty kytky, které v rámci tady té celé cesty tím umělým osvětlením a tím plastem a těma dopravníma prostředkama mají působit jako kontrastní živý element na cestující. Teď se nacházíme před novou výpravní budovou mezi galerií Vaňkovka a nádražím Zvonařka a nacházíme se v místě, kde dřív byly záda stánků a stánky. Ty jsou teď dole a tady tohle místo čeká na další etapu modernizace Zvonařky, a to je nový předprostor, který vlastně bude reprezentativním prostorem před novou výpravní budovou. Součástí toho bude například nové stromořadí, nová výsadba stromů, a nebo taky zachovaná plastika Silvy Lacinové křídla, kterou se povedlo nádherně takhle očistit. Součástí modernizace byla taky oprava tady té brutalistní konstrukce, která zastřešuje plochu nástupišť, a kromě toho na její střeše parkuje až 100 autobusů, což je na dobu, ve které to vznikalo, velmi, velmi unikátní. My jsme se rozhodli ji zachovat, opravit, natřít a nově nasvětlit, takže je tady asi 700 nových světel, který vlastně v sobě mají zdroje s LEDkama, takže nějakým způsobem i šetří energii, není to tak energeticky náročný ani jak to předchozí řešení.
výraznou částí tak je taky změna organizace vůbec provozu a pohybu chodců tady po nástupištích, kdy jsme zrušili ty krátké přechody tady po stranách, které byly poměrně nebezpečné vzhledem ke možnému kontaktu cestujících a autobusů. Nahradili je tady jedním zvýšeným přechodem, který přehledně propojuje všechny nástupiště, a s tím je spojený nový informační systém, který vlastně usnadňuje orientaci v prostoru nádraží. A teď se můžeme jít podívat nahoru, kam jsme navrhli 50 nových parkovacích míst, což je taky novinka. Je to vlastně veřejně přístupné parkoviště, výtahem se odsud dá dostat komfortně nahoru. Tak teď stojíme na střeše autobusového nádraží Zvonařka. Je to místo, kam se vlastně až do nedávna veřejnost neměla moc možnost podívat, nesmělo se sem. A v rámci modernizace jsme sem navrhli asi 60 parkovacích míst, kdy člověk vlastně může tady zaparkovat auto, odjet autobusem a auto si při návratu vyzvednout, případně tady může vyhodit rodinu nebo známý při cestě na autobus nebo je vyzvednout. To parkoviště je volně přístupný a výtahem se odsud dá sjet dolů přímo k výpravní budově a na plochu s nástupišti.